Radek Petráš! Ahoj. No, výborně, 4, super. Já nejsem televize, normálně můžete reagovat, jo? Ahoj. Ahoj. No, super, paráda. Přátelé, při seznamování je nejdůležitější vždycky prvních několik málo vteřin. Že jo? Během těch si člověka změříme pohledem a buď ho poté zaškatulkujeme do jedné kategorie, jakože jo, ten je dobrý. A nebo, no, to je kretén. A nebo něco mezi, ty vole, to je dobrý kretén. Tedy, abych se představil, tak mé jméno je Radek Petráš, jsem stand-up komik a lektor retoriky, a to i přesto, že mám špatné sykavky. Můj druhý defekt je, že pocházím z Havířova. Ví někdo, kde to je? OK. 4, 5, 6. Dobrý, super. Hele, já jsem dávno přišel, v 15 letech jsem se přestěhoval z Havířova do Brna, takže náplava, že jo? A dávno jsem pochopil, že úroveň zeměpisu v České republice je fakt mazec. Jo, protože jako Havířov, jo? No tak to musíš být výborný lyžař, ne? To máš blízko do Špindlu. 336 kilometrů. Takže ne. A jednou mi jedna slečna řekla, Havířov? A kde ses naučil tak krásně česky? Takže jsem slečně musel sáhodlouze vysvětlovat, že Havířov opravdu neleží u Popradu. A když jsem milé slečně řekl, že by se místním asi špatně vyslovovalo ono ř, které je v názvu, naštvala se, urazila se a řekla, že Poláci jsou hrubí. Brno. No. Dobrý, tak už tam žiju nějakou dobu. Ale když jsem se tam přistěhoval, jo, Havířov, pro ty, kteří nevíte, severní Morava, jo, takže krátký zobák, takže vlastně stačilo jenom, abych přišel a řekl, čau, jsem Radek. Ty asi nebudeš z Brna, co? Ne, jsem z Ostravy, Ostrava, jo? Tak to vy tam žerete uhlí, co? Ne, nežereme tam uhlí. Hej, ne, počkej, tak vám tam padá ten černý sníh, co? A poměrně dlouho jsem se snažil svůj kraj hájit. Ale pak jednoho dne jsem si říkal, ty vole, ne, začni hrát jejich hru. Takže jsem se začal představovat takhle. Čau, jsem Radek z Ostravy. Hej, to vy tam žerete uhlí, co? Hej, synku, si píš. Žereme tam uhlí. Horem spodem ho do nás solí, vole. Víš, poslouchej, vole, v té Ostravě je to fakt drsné, vole. V celé republice chodí do důchodu 65. V Ostravě. Do důchodu nechodíme vůbec. My jenom rubeme to uhlí, vole. Sem tam si přikousneme briketu, vole, a rubeme dál. Až pak jednoho dne padneme vysílení na zem, vole. Chcípneme. Oni nás vozí do takových obrovských masových hrobů, které zavezou jílem, aby se z nás znova stalo uhlí. A synku, víš, jak poznáš, že ovzduší je tam fakt špinavé? Bo dieselové motory tam jezdí na dešťovou vodu. Ne, tak to už si děláš srandu, ne? Jaká sranda, syne? Z takých paskřivců, jako si ty, si tam na severu robíme šaly. A podívej se na mě. Kolik si myslíš, že mi je? 12! To ze mě zrobila Ostrava! Díky moc, díky.